Chcete vědět, jak pokračují přípravy na Dakar? Pojďte se podívat na tohle video a dozvíte se všechno. Nazdar přátelé, vítejte u dalšího videa kanálu Zpátečka.cz, ve kterém se podíváme na to, jak pokračují přípravy týmu Tony Carr na Dakar. Tony Carr na Dakar, to je dobrý, jsme to vymysleli. Tony Carr na Dakar, to je dobrý, no. Ne, to jsme to teď vymysleli. Hoši! Ono se, jsou věci, které někdo vymyslel na začátku a ono z toho vzniklo tohle, že jo? Kluci, naposledy v tom videu jsme viděli, jak jste připravovali toho Forerunnera Toyotu. Bylo to ve stavu rozpracování, takže jak se vám povedlo dát to dohromady? Ten prostor byl docela malej. Zajímalo by mě, kam jste dali tu bednu, kam jste dali, jak se tam vměstali ty kola a tak dále. A Marku, teď je to všechno v transportním režimu. Ano. Takže dovnitř auta jsme nacpali ty dvě rezervy, které tam potřebujeme. Nacpali jsme tam bednu s nářadím, nechali jsme tam vybavení, které bylo potřeba na technickou přejímku auta, aby nás pustili dál. Mm-hmm. Dodateční vybavení jsme dali Ondrovi Klimčevovi do kamionu, do servisního. Takže vlastně, jak přijedeme, převezmeme si auto, dostaneme se do bivaku, tak to auto začneme vlastně skládat do finální fáze, jakkoliv výšce, protože transportní výška pro osobní auto je maximálně 2 metry, takže na střechu jsme nemohli dát absolutně vůbec nic. Aha, takže to nebude takový, jak s těma na těch slony, jak tam štosujou? Ne. Transportní režim prostě striktně na 2 metry. Aha. Takže pak to můžeme namontovat. Pak jo, můžeme. To je pouze transportní režim. Jo, aby se to došlo do toho. Transportní režim, přesně. Ale co pak bude na té trati, tak už je jedno. Jo, takže tam už můžete jak šneček s domečkem. No to ne, zase asi budou nějaký změty jako u kamionu 4 metry. Asi kdybychom dávali ty bedínky. Dobře. Proti tomu, dali jste tam třeba světla nějaký speciální, nebo? V podstatě to auto už bylo vybavené rampou. Kdyby náhodou jsme někde zůstali díl do noci, nebo naopak vyráželi před závodníky brzy ráno za tmy, tak aby jsme viděli na cestu. Co se týká povinného vybavení toho auta, co tam je navíc ve světlech, tak jsou brzdový světla vlastně přídavný nad zadním sklem na obou stranách. A motor, teda ten chladič jste domontovali, to bylo v pohodě všechno. Projeli jsme to, vyzkoušeli jsme to, všechno se ví, že funguje tak, jak má. Jo. Koupili jsme novou baterku. Ano. Nechal se zrenovovat starter, ale závadu jsme neodstranili, auto pořád nestartuje. občas se mu nechce, to jsou takové potom srandovní věci, že tě to potká přímo při technické přejímce. Výborné. Že doufám, že z lodi to sjede a že nám to nestáhnou nějakým nouzovým nebo nějakou otahovkou a něco nepomůže. Jasně. No, nějaká jiná technická zajímavost, co vás napadla, co jste tam vymysleli do těch rámů a do ty karoserie? V podstatě navíc jsem dělal akorát rozvod elektřiny s klasickou zapalovačovou zástrčkou, tak aby jsme mohli napájet lednici, aby jsme v klidu měli vpředu v prostoru připojení, tak aby jsme nabili kamery, telefony, to, co potřebujeme. No, to je vlastně docela důležité to tam mít po ruce, že jo? Zajímavostí je při technické přejímce, tak jeden z bodů je, že procházíš místem, kde ti kontrolují přípojky právě na Drippyho a na Eritrek. To znamená na roadbook na GPSku. Ty konektory musí za prvé fungovat, to znamená být připojený na stálý napájení, a za druhý musí souhlasit s tím, co tam budou muset montovat následně do toho auta. Zkoušeli. Prošlo to, kdyby to neprošlo, tak si za srandovních 100 euro koupíš, když tak správný konektor, oni ti ho rádi namontujou. K ty přejímce se ještě dostaneme, ale mě by zajímalo ten roadbook, jak se říká, vlastně já si to neumím pořádně představit. V televizi vidíme záběry, jak jedou ty auta samostatně, skáče to po dunách a tak dále, jako někdo to musí točit, když je ten záběr z vrtulníku, tak to chápu, tak poletíte vrtulníkem, že jo, ale kde vy pojedete, co budete vidět, kde se budete koukat, tak, co tam budete dělat? Co tam budete dělat? Natáčet, samozřejmě. My jsme nováci, tak ano. My sami nevíme, co budeme
natáčet, jasne, co budeme koukat, kde se budeme pohybovat. Víme orientačně, samozřejmě dostali jsme nějaké proškolení, máme informace z minulých ročníků. Yeah. Kuba hodně nastudoval, takže jako to je studnice moudrosti. Jasně. Na chvíli. Teoretická? Tak, takže teoreticky jsem připravený. No. Jaká bude praktická situace? To se uvidí. Alá Akbar. Tohle prakticky k tvojí otázce je roadbook pro závodní auta, no, je roadbook pro klasiky. Aha. A stejně tak jak k ostrým autům, to znamená T1 až T5, to už jsou motorky, no, tak potom rally Dakar Classic, tak jede podle vlastního roadbooku a k tomu mají roadbook vlastně ještě novináři na Dakar Classic, což se týká nás, aha, kdy my nejedeme přímo po závodní trati, ale ten roadbook by nás měl vést blízko té trati. Jo. To znamená, nás velká část přejezdu by měla čekat i po silnicích, řekněme prašných cestách. A teoreticky možná do Dun se někam málo dostaneme, ale to přesně, jak říkám, to tohle nevíme. Jasně, jasně. Takže vy ráno vstanete. Co je vaši... Vaříme se čajem. Vaříte se čajem. Pokusíte se neudusit. A vyrazíte na trať teda někam. Budeme hledat vhodné místo pro pořízení zajímavých fotek. Jo, jasně. Měli bychom ještě jedna z věcí. Po příjezdu vlastně se musíme zúčastnit ještě v press centru vlastně nějakého úvodu. Mm-hmm. Kde i od kontroly, jestli jsme napojeni na WhatsAppovou skupinu, kam se budou každý den zasílat informace na zajímavé spoty, na zajímavé místa pro fotografie, videa a tak dále. Aha. Takže nějaký tipy bychom měli dostat. Jasně. Já si myslím, že nejvíc jako nás ponaučí, protože vlastně my se do Saudské Arábie dostaneme 28. na místo hlavního bivaku. A start bude vlastně 31., takže my několik těch dní ještě dostaneme na přípravu. Jo. To znamená, že věřím tomu a předpokládám, že proběhne školení, prostě jak se máme chovat, co máme dělat. Čo? Takže jako amatéři... Jak fotit místní holky a děti? Z komentáře. Ano, takže, protože GDPR, takže musíme se opatrně fotit. Samozřejmě, to jsem vám chtěl poradit. Super, jak to vlastně celá ta myšlenka vznikla? Kdy tě to, nebo Kubu to napadlo, já nevím ani vlastně, jestli to, ty jsi byl strujcem té myšlenky, myslím. No, to já jsem byl strujcem myšlenky, to je pravda. Celý to začalo na retro garáži v Lese nad Labem, kde se konají aukce a naše stánky, nebo náš stánek byl vedle stánku Ondry Pimčiva, kde měl teda svůj e-shop nebo své e-shopové věci vystavené, trička, čepice. Tyhle ty modílky. Ano, přesně, tady měl tady ty modílky. Ty. Ale i velkou škodovku. Měl tam velkou škodovku, samozřejmě. Jasně. V té černé barvě, která jela vlastně v loňském roce, což byl Dakar 2022. Já jestli to video najdu, tak já vám ho dám tady někam. Tady bude odkaz. Takže ta černá je vlastně, teda bílá je Dakar 21, černá je ze sezóny 22. No a tak jsme si povídali. Nás zajímají stará auta, hlavně škodovky. A já jsem říkal, že bych si od něj rád koupil ty modely. Koupil jsem si od něj dva modely. No a vlastně s tím vznikla taková vstupenka, protože jsem se ho zeptal, co by to znamenalo, kdybych se vám chtěl jít na Dakar. On říkal, to je naprosto jednoduchý, počítejte s tím, je to hotová věc. Za peníze Praze dům. No, takže nejdřív jsem to bral jako velkou legraci. Jasně. Že člověk se na retro garáži potká s Ondrou Klimčivem, zeptá se, jestli s ním může jít na Dakar, on mu řekne, jasně, není problém. Jasně. Si říkám, to určitě, že jo. No, ale ono za těch tři čtvrtě roku vlastně, co se dokonalo, protože to byla jarní retro garáž, ja, tak se to vykrystalizovalo tak, že Ondra zavolal a říká, myslel jste to vážně? Já jsem říkal, no kdyby to šlo, tak myslel, že jo. No a začali jsme... Což si stud nedal, aby si řekl, že ne. A tak jsme na tom začali pracovat. No, oslovil jsem Kubu. Ptal jsem se ho, protože Kuba má... Kuba je zase offroadista, že? Já jsem chtěl říct, Kuba má rád offroady, takže jsem říkal, tak jako Dakar by mu mohl být blízký. No a vlastně... A nemíl se. A, takže to byla ta prvotní myšlenka. Nicméně vlastně... bych chtěl tímhle poděkovat velmi Kubovi, protože sice jsem to vymyslel, ale Kuba to všechno dotáhl jako do finále. Takže dal dohromady, dal mluvil s Ondrou tu Toyotu, dal jí dohromady,
s Martinou ji odvezli do Marseille, předali technicky, předali administrativně. Z té cesty Martina udělala několik videí. Hlednutí videí 90 tisíc lidí. Bylo to zajímavé, no, že to říct, třeba to čeká i tohleto video, nebo ty další videa. No. takže z té cesty vlastně už vznikly videa. No a jak jsem říkal, Kuba vlastně všechno měl na starost, to znamená, jeho práce je i tady vlastně všechny tady ty papíry, co máme, což znamená od letenek, víza do Jordánska, víza do Saudské Arábie, letenky tam zpátky, ubytování, zapůjčení auta, protože vlastně ten program dnešní je takovej, že dneska vyrážíme z Říčan, máme tady sraz, celá skupina vlastně... Za pár minut vlastně ve 23.00 má tady sraz celý Ondrův tým, vlastně zbytek Ondrovýho týmu, protože Ondra už je v Saudské Arábii. Od 15. prosince, když tam s Bilem trénují vlastně, aby se sladili a sehráli. No a my se tady ve 23 hodin sejdeme se zbytkem týmu. Ty nám uděláš řidiče, odvezeš nás sedmimístným autem do Vídně na letiště, kde teda v 6.20 letíme z Vídně do Jordánska, do Amánu. Tam budeme mít přestup, no to si počkáme, od 11.55 do 16. 6 hodin, ne, nebo 6 hodin, jenom. 6 hodin v Amánu a vlastně přílet 18.20 přímo už do Saudské Arábie, do Jeddahu. To se třikrát pomodlíte k Mekce. Tak, přesně, je to... Zmíníš Meku a ona je, co by kamenek dohodil od Gini. Jo, přesně tak. Jo, to by stálo skoro za výlet. No, vás nepustí, jste nevěřící. No, ale někde jsem teďko slyšel, že ji otevřeli i pro nevěřící. Jo. Mm-hmm. Pojďme k ty Marseille, tam se dostane i nevěřící. Jsi zmiňovali tu technickou přejímku, což znamená, že teda naložili jste auto a s manželkou jste projeli celou Evropu. A... vyrazili jsme na takový výlet, tak za rohem 1500 km, jsem Říčan. 90. Stovkou občas. Ondra sice říkal, že ten Forerunner je lehký auto a když naskládáš všechny ty věci. No, jasně. Tak na váze jsme měli krásných 2100 kg. Krásný. Takže jo, bylo to znát. Cesta byla dlouhá, měli jsme to teda tam s jedním přespáním na hranicích Německa a Francie. Mm-hmm. Krásná příroda z hotelu, když si tak jako na pohodu zabereš 5 parkovacích míst. Hlásíš to teda na recepci, že seš i s vozíkem, i s přívěsem, že máš naložený auto, recepční v noci nebo večer naprosto v pohodě a ráno za tebou vyběhnou jako ne, připlatit. Já mám zaplaceno. Takže nakonec to bylo pouze s výstrahou a platili jsme za jedno parkovací místo. Jasně. No a v Marseille jste viděli co teda, co jste zažili? Do Marseille jsme dorazili vlastně večer, kde jsme se potkali na závodním okruhu Paula Ricarda s Ondrou Klimčivem. Mm-hmm. Tam jsme odstavili vlastně Toyotu, odstavili jsme tam vlek, pokecali jsme, popili jsme. Dobře, nemusíme tyhle detaily, jako zrovna, jako jestli jste nezdobil žalbu, takže jsem si jistý, že do bordelu jste nejeli, ale ne. Jsme jeli na výbornou večeři, ubytovat se na hotel, ráno brzo vstávat, zpátky na okruh Paula Ricarda, což jsme měli nějakých 10 minut. A vzali jsme, ještě jsme nevzali Toyotu, první jsme absolvovali administrativní přijímku, kde vlastně jsme prošli kontrolu tím, že máme veškeré dokumenty v pořádku, to znamená pasy, že máme všechny podklady pro víza, že máme pojištění, že máme všechno k autu, co má být a finální check, že jsme prošli všema stanovištěma. Jasně. Což jako pres máme jednodušší než samotní závodníci, který prochází více, ještě snad o 2-3 stanoviště navíc. Tohle proběhlo v pohodě, sice hrozná fronta, takže jsme se tam vařili v přetopené místnosti, tam rozhodně 18 stupňů nebylo, v přetopené místnosti asi 2 hodiny. Je krásný, že všude máš naváděné časy, kdy máš kde vejít, ale skrz ty fronty, co tam jsou, tak nemáš šanci to stihnout. Tak u doktora asi. Všude se dá výhruška, že když nestihneš, tak pokuta, nikdo nic nekontroluje, je to v pořádku. Francouzská benevolence. Tak. A následně, co jsme měli hotové všechny papíry, všechno oražené,
tak jsme se vydali zpátky na parkoviště pro Toyotu, sedli jsme do Toyoty a vyrazili na administrativní přejímku, pardon, technickou přejímku už teď konc. No. No, tam jsme stáli zase v koloně. Ne, mě vlastně napadlo, že Kuba tam byl s Martinou, já plně nevím, jestli ten den vlastně přejímali jenom klasiky, nebo vlastně co všechno se ten den přejímalo. Ale všeho chuť, byly tam různý země, různý auta, ať kamiony, tak speciály, tak klasici. No. Side by sideky. Takže všechno prostě možný. Jediný, co jsem tam snad neviděl v ten den, byly motorky. Já. Co jsi tam viděl za klasiky? Z klasiků, co mi utkvělo v paměti, tak je holandská posádka, starší pár. Kdy to je vlastně manželský pár, kteří jezdí Citroenem DS. No. Citroen DS na Dakar, ne, docela zajímavý, na tom jihu je to prý docela pohodlný. No to vás to nejspíš, jo. To auto vlastně je de facto sériový, co je na nich zajímavý, oni jedou opravdu jako na výlet. Aha. Oni nemají žádný podpůrný tým, žádný servis, všechno jenom si... Jenom oni dva a všechno si vezou v tom autě. Tak na to se těším, úplně všechno. A možná vás přijdou vyžírat, když jim dojdou potravy. Já musím říct, že fakt fajnový lidi. Jo? Hezky se s nima povídalo. Aha, no tak se budeme těšit, že třeba si mě natočíte nějaký rozhovor. Jo, možná se podaří. To by bylo pěkný, jak minimálně jako vidět tu DSu. Jako úplně seriový, nic zvlášť, ani jako volepená nebo tak. Volepená, ano, samozřejmě musí splňovat podmínky. Jasně, GPSky, tyhle ty všechny věci. Ale co se týká podvozkově, to auto, kde by si potkal. Tak je fakt, že tam není co zvedat, že? Tam si to když tak zvedneš. Tak si to zvedneš. Ale to auto, kde by si potkal na silnici a nekoukal dovnitř, tak zvenku si řekneš, proč to má tak polepený, asi cestuje po světě, ale nic na něm nepoznáš. A to je zajímavé vlastně, když teda můžou Dakar jet jenom auta, které jeli Dakar a nebo jeli rally, tak vlastně do jaké kategorie těch vozidel se tohle to zařadilo? To je DS, je někdy jezdilo B. Jako to mě ne. Tak já ty historické znalosti ještě takový nemám. Pokud vy, přátelé, víte, že DSO jezdilo nějaký rally, tak mi to napište do komentářů, to docela by mě to zajímalo, naveďte nás. A my to pak zpracujeme nějak informace. Já jsem koukal na loňský, nebo letošní vlastně ročník 22, teď na ČT, a byly tam nějaký Land Rovery český teda, tak jsem zvědavý, jestli budou i letos. No. Vlastně na administrativní přejímce postupně jsme se tak potkávali i cestou s Olí Roučkovou, jo, která jede opět se Suzuki Samurai. Jo. Nějaký Pajero jsem tam viděl, když jste jeli, takže to je vlastně jeden tým, kde Olí Roučková jede se Samurajem a jede s nima ještě Pajero. Jako závodně taky. Závodně. No dobře, chlapi, čeká vás cesta, docela dlouhá, umíte aspoň arabsky pozdravit? Já to nechci ukazovat tady. Já se ještě podívám na Google. Já taky. To by se hodilo vždycky. My friend znamená, že vás mají za kámoše, pokud máte prachy. Jo? No, ale to ne všichni, samozřejmě budeme jazdit. Všude se tam dá, jako v té civilizaci, v těch městech se domluvíš anglicky. Myslím, že to není taková divočina, že jo, že v podstatě vy kopírujete nějak jako docela u těch měst, že nejste až tak na divoko, ne? No, v podstatě první část do té pauzy, která je vlastně uprostřed Dakaru jeden den, která bude probíhat v Riádu, v hlavním městě, tak se budeme pohybovat relativně v civilizaci, protože to západní pobřeží vlastně je osídlený, hory, kamení, je osídlený. Jasně. Následně se budeme přesouvat v té druhé části do Empty Quarter, tak mají nazvaný, kdy to je opravdu poušť, a když se koukneš na mapu, tak tam není nic. Jo. A když se koukneš blíž, tak jediné, co v této části najdeš, tak je spousty ropných stanic. Jasně. A máš tam vybudované města přímo pro zaměstnance těch těžařských společností. Jasně. Já teda bych to vyhavířil a tak. Tady to doplnil, když Kuba mluví o těch těžařských společnostech a o těch ubytovnách pro ty těžaře. Tak abych já nebral na sebe, že jsem všechno vymyslel,
tak teda Kumba vymyslel taky věc, která nám to trošku zkomplikovala. Protože nic nemůže být jednoduchý. Jasně, tak. A Kuba vlastně vymyslel to, že malý Toník se zkamarádil s malými Klinčivy. No. A ty to se... znamená vnuk se synové Ondry Klinčiva se zkamarádili s mým vnukem a synem Kuby. A bavili ty auta, rozebírat a mlátit do nich. No a Toník, který mu je 5,5 roku, tak projevil zájem, že by rád na ten Dakar s tatínkem taky, jo. No. No, tak to je nesmysl, že jo, je dítě na Dakar. No ale v tom se stala taková veselá historka, že vlastně Ondřej tatínek se rozhodl, že veme své vnuky a poletí s nima na posledních 5 dní na Dakar, aby se podívali na závěr závodu. Aha, až to táta vyhraje, protože letos to vyhraje. Vlastně. A Kuba vymyslel, že by vlastně mohl jet si Toník a že by s tím tam mohla přiletět samozřejmě jeho žena. Tak. Moje dcera. Hmm. No a vlastně tohleto všechno vlastně se zprocesovalo a Kuba teda vlastně ještě domluvil to, že a zřídil opět, že teda přiletí Toník, Martina a ještě teda s kamarádama a ještě vlastně bude druhé auto, kterým bude Ondřův tatínek a Ondry děti, takže to bude skupina asi 9-10 lidí, který ještě teda vlastně někdy 11. ledna odlítají z Prahy směr Saudská Arábie a vlastně někde v těch posledních dnech, těch 5 bychom se měli potkat, těch posledních pár dní jet společně a pak vlastně společně letět domů. No tak... To je parádní, to mám měl mladý Ježíška jak víno, panečku. Dobře, chlapi, já vám přeju šťastnou cestu. Doufám, že i vy přejete těmhletěm dobrodruhům dvěma šťastnou cestu. Určitě se těšíme na všechny záběry, které nám tyhle dva pošlou. Já to nějak zpracuju a dáme to na video, takže si dejte odebírat a zvoneček, co vám to vyplatí, protože budou videa, bude to asi teda hodně intenzivní, protože každý den asi budeme si nějak posílat ty zprávy a data a videa a budeme prostě makat jak čertí na čete. Takže... Vám to čeká i nějaký spánek. Takže nám držte palce, ať se nám to pro vás všechno povede. Přeju vám krásné mezisvátky. Protože předpokládám, že toto video se mi povede se stříhat už teď. A všechno dobré do nového roku a těšte se na další videa zpátečka na Dakar, Tonikár na Dakar. A držte nám pěstí, protože kolik pěstí, tolik štěstí. Tolik štěstí, přesně tak. Ondrovi tež. Tak, myslím celému týmu. Klíčím škodovkou na Dakar. Přesně tak. Zlaté auto musí být zlatá medaile. Přesně tak. Mějte se hezky, ahoj.